Takže tomuto dílu budeme moci říkat druhé pokračování aristologie, jakkoliv jsem naznačil, že ten termín nerad, ale když už jsme to tak hezky rozjeli, tak to budeme pokračovat. No a rád bych využil této možnosti k tomu, abych předložil práci, která o co má méně obrázků, o to má více nejrůznějších podnětných myšlenek. Je to práce, která je považována za jakési skoro východisko moderního gurmánství. Jejím autorem je autor poslaveného jména Brian Savarin. Jmenuje se podle toho, který dostanete do rukou překlad. To první a hlavní název historicky byla fyziologie chuti, ale dneska se dává přednost tomu podtitulku, který u toho je, to je o labužnictví. Tahle práce byla jedna z prvních z těch kmenových, která se mi dostala do rukou vůbec, protože někdy v 80. letech 20. století byla přeložena do slovenštiny a byla tím pádem k dispozici, i když musím přiznat, že u toho slovenského překladu jsem si nikdy nebyl jist, co to vlastně přesně čtu, protože jak se snažili vyjít vstříc té dobové terminologii z počátku 19. století, tak ten překlad byl takový trošičku bolestivý. Já jsem se k tomuto autorovi a k této publikaci obrátil proto, že v podstatě bych byl rád, kdybychom si povídali v takto načatém kurzu víceméně o moderních dějinách gastronomie. To znamená, že bychom se měli obrátit, jako když se díváme na moderní dějiny českého dějepisectví, tak k Paláckému, a před něj už to nemá moc smysl, protože to už je prastaré, tak se obrátit vlastně k takovému Paláckému moderní gastronomie, protože 19. století v lecčem stanovilo nová měřítka, odkud se nově pokračoval, a tím novým měřítkem a tím Paláckým pro gastronomii je nepochybně právě Brian Savarin. Je to muž, který svým životem je ještě hluboce ve století předcházejícím, tedy osvícenském, 18. osvícenském, protože se narodil v roce 1755, ale dožil se poměrně vysokého věku, žil až do roku 1826, přičemž tuhletu klíčovou práci nám předal vlastně ve finále své pozemské existence, jako kdyby celé jeho působení směřovalo k tomu, až nazbírá všechny potřebné ingredience a pak nám předloží onen finální produkt. Tento finální produkt je pozoruhodný. Jako všichni o něm slyšeli, málo kdo ho četl, protože on se dost číst nedá někdy, pokud nemáte příslušnou míru nadšení a jakéhosi hlubokého vztahu, který vás nutí po nudné stránce jít na další stránku v očekávání, že snad tak nudná nebude. Pak najednou zjistíte, že jste se objevili mezi stránkami, teď jsem nalistoval pouze náhodně a hned najdete úvahu o loveckých přesní dávkách, takže to samozřejmě už tak nudné není. Začtete se, abyste zase dostali takovou pěknou ťavku jakéhosi 10stránkového mravoličného vyprávění o smyslu života. Jo? Je tam opravdu všechno. Je v tom poznat, že autor je velice zvláštně vybaven pro to, aby se stal významným gurmánem, protože kromě toho, že byl právník, tak byl životem také poměrně dobrodruh, můžeme říci. Měl své problémy za francouzské revoluce, pobýval v té době poměrně dlouho a často střídavě v nejrůznějších zemích v zahraničí, včetně Spojených států. Všechno to tady v této práci v podstatě nějakým způsobem ohlasu najdete. A když potom ke konci jeho života ve 20. letech vyšla tahleta studie v Paříži, tak se okamžitě stala předmětem velkého zájmu. Jeho předchozí pozoruhodná kariéra nevadila tomu, aby byla tato studie přijímána příslušně, a všichni, co měli pocit, že by měli být nebo měli by se státi vyhledávanými společníky při hostinách ducha i těla, tak všichni se snažili přečíst si rychle ty základní rady a recepty slavného gurmána a na nich potom stavět a na nich budovat svoji společenskou kariéru a podobně. Po dlouhé době, která mezi tím uplynula, tak se ovšem stalo, co se stává klasikům, že totiž ze Savarina zůstala v podstatě sbírka jakýchsi motivačních citátů, které dokonce někdy
postrádají smysl, protože jsou převáděny do podoby, kdy mají fungovat jakoby obecně společensky, čili jsou zobecňovány z toho gastronomického do toho všeobecného. Tyto citáty ovšem v této práci tvořily v podstatě jakousi předmluvu číslo 2, měly být tím motem nebo několika moty, protože jich tady vybráno asi 20, a mezi nimi rozhodně vévodí ten nejznámější, který je pak připisován kde komu, to je řekněte mi, co jíte a já vám řeknu, jací jste. Jo, jinak z těch ostatních slavných aforismů by se dalo vybrat tak, aby se člověk skutečně neotravoval. Ten nejznámější ze vtipných je o sýru a zákuscích, tedy zákusky bez sýra jsou jako kráska bez oka, to je ten proslavený. Nebo například čekat příliš dlouho na opozdilého hosta znamená nedostatek ohledu k ostatním přítomným, což bych dokonce aplikoval na současnost, protože občas skutečně na někoho čekáme a jsme z toho rozhořčeni, protože, a tady platí aforismus číslo 8, u stolu je jediné místo, kde se první hodinu nikdy nenudíme. Je tam k tomu věnována celá kapitola. Proč tomu tak je? Totiž u stolu si vyprávíme příjemné věci, hovoříme zejména o jídle, o způsobu získání té potravy, o její úpravě, veselé historky z jejího požívání někdy v minulosti a podobně. A tím pádem vlastně všichni zúčastnění jsou napjatí, co se dozví ještě zajímavého a zároveň to koresponduje s tím, co mají na talíři. Čili z tohoto pohledu Brillat Savarin skutečně tvrdí něco, co se dalo tehdy při opulentní hostině první poloviny 19. století skutečně v praxi ověřit. Dneska už to tak nefunguje, protože představte si restauraci s otráveným číšníkem a to byste chtěli prosadit, že první hodinu, kterou strávíte v této restauraci, se nebudete nudit. Jinak o Savarinovi koluje řada historek, které pravdivé nejsou, proto by bylo dobré spíše upozornit na takové, které, ač vypadají nepravdivě, tak jsou skutečnými. On se jmenoval původně jakožto právník a vystudovaný právník pouze poměrně přehledně francouzsky Jean-Antoine Brillat. Jeho tetička, provdaná, časně ovdovělá a silně majetná, když ovdověla, tak se rozhodla, že on je vlastně jediným jejím příbuzným a odkázala mu všechen majetek, ale aby to příjmení nevyhynulo, tak jej přiměla k tomu, aby přijal jako součást svého jména to Savarin, což je vlastně slavnější polovina jeho jména v současnosti, protože když se některá jídla, případně některé pomůcky v kuchyni a podobně jmenují podle Brillat Savarina, tak se velká část jmenuje podle toho sousloví celého, ale je-li použito jedno jméno, tak je použito to druhé, tedy Savarin, což se týká třeba tácu, který se používá při servírování studených paštik, ale i některá jídla, které na takovém oválném tácu servírujeme. Jinak bych asi měl zdůraznit fakt, že Savarin sám pracoval silně na tom, aby to, co by se dalo obecně nazvat jedlictvím, tak aby skultivoval a aby zdůraznil důležitost toho, že skutečně ta konzumace má být spojena s tím veselým a vtipným rozhovorem a že to všecko nesměřuje k tomu jedinému cíli, to je neuvěřitelným způsobem se přežrat kvalitním jídlem, jako takhle to být nemá a on sám nejenže na to kladl důraz, ale sám se i podle toho řídil. I když se podíváme na jeho portréty z pozdějšího věku, tak je vidět taková celkem lesknoucí se měsíčkovitá tvář, takže se dá říct, že asi ne vždycky se udržel úplně dokonale. Já bych připomněl ještě jednu věc, která by se hodila i těm, kteří se nebudou zajímat o autora pouze jako o slavného gurmána. On byl skutečně dobrým právníkem, dokonce by se stal pravděpodobně i významným právníkem. Kromě toho na univerzitě v Dijonu při svých studiích navštěvoval přednášky i z jiných oborů, z nich stojí za to jmenovat třeba chemii, což
tomu jídlu nemá tak zase úplně daleko a také medicínu, ale když byl právnicky činný, tak to samozřejmě znamenalo za revoluce i působení v politice, což vedlo k tomu, že na počátku francouzské revoluce byl zvolen do různých významných funkcí, včetně toho, že byl starostou svého rodného města Belley. A později ovšem se stalo to, co se stalo všem revolucionářům z první garnitury, že revolucionáři další, mladší a aktivnější je vytěsnili někdy až tak, že úplně. V jeho případě tedy neskončil pod gilotinou, přestože to hrozilo dokonce, ale skončil v zahraničí. Pak se k té své slavné kariéře postupně v průběhu napoleonského období a restaurace Bourbonů projídal a teprve v závěru svého života si troufnul na tuto klíčovou práci. O ní se domnívám, že je jistě součástí, potřebnou součástí každé knihovničky někoho, kdo by se chtěl této problematice věnovat. Ale na druhé straně by měl být připraven, a tohle to k tomu směřovalo, na to, že když dostane do rukou knížku, z níž poměrně dost vydatně dýchá ten přelom 18. a 19. století, takže nebude vždycky uspokojen jako čtenář vycvičený četbou současné literatury. Čili i sebelepší překlad, dokonce se obávám, že některý překlad tomu může spíše ublížit. V tomto případě je to dobrý překlad, poměrně kvalifikovaný, i pokud jde o sám předmět, nejenom o francouzštinu, ale i sebelepší překlad nepřizpůsobí a neměl by to ani dělat tuto práci současnosti, čili čtěme to tak, jakože čteme skutečně klasika, který je zesnulý, zvěčnělý, změněný v pomník a v podstatě už proto neměnný a musíme ho takhle přijímat. Takže při normálním namátkovém nalistování můžeme narazit na velice, řekl bych, až únavné, abych neurazil, únavné pasáže, ale vedle toho narazíte třeba na velice povzbudivé rady, které hovoří o obtížích, které mohou nastat při přípravě dobré čokolády, nebo o tom, jakým způsobem na sexuální pud působí laníže, což je dokazováno dokonce na příslušnících kléru. To je velmi zajímavá pasáž v tomto případě. A nebo další anekdotické zkazky třeba o původu žízně, o konci světa, o vlivu labužnictví na manželské štěstí a podobně. Takže berte to jako doporučení, ale zároveň drobné varování, které má upozornit na to, že každá takováhle četba může mít svoje úskalí, tak se prosím vás nenadchněte příliš a neodkládejte tuto práci po přečtení prvních stránek, protože by se vám mohlo stát, že byste o to nejlepší přišli.